Je 14 hodin. Ano, u nás taky. Gong ohlásil. A můžou přes vás projít, prosím vás. Ano, počkej, jenom uděláme. Můžete tady. Pane, promiňte. Ale tam jako couvnou. Jste se všichni posunuli? Dozadu. Počkejte všichni metr dozadu. Ještě státky. Kam tě tam? Půjdu zádu, prosím tě. Jím tam na ruhu. Ještě dozadu, ještě dozadu. Tady povídat, jo? Když budete, jak to jim já, tak tady. Kubo. Tak pojďte, jak tady stojím. Počkejte ještě prosím chvilku, než přijdou kameramani. Pojďte sem. Pardon, pardon, já se proběhnu. Tak klidu, klidu, nemačkejte se. Tak počkáme ještě minutu. Tak se nemačkejte. To je hrozný a za 14 dní znovu. Myslíte? Takže bych postoval. Tak volit asi půjdete, i kdybyste nevšli. No to už nikdo nepřijde. Kluci, my jsme v pohodě. Jo, počkáme ještě 30 sekund. Budu se fotit, jo. Bo vy to fotíte. Budete v televizi. Jo. Pojďte ke mně blíž, nebo jak vidět. Aha, tak pardon, tak vy nemůžete. Nemáš povolení rodičů. Bez souhlasu rodičů. Tak.
Na to čekám. Tak jste na novu? Jste ready? Prima. Můžeme začít všichni? Tak pane Babiši, o čem si tady asi možná na úvod, o čem jsou tyto volby, proč jsou důležité? Tak ty to, kluci! Ty volby jsou velice důležité, protože samozřejmě máme tady vládní koalici, pět stran, které ovládají sněmovnu, senát i vládu. A jsou tady tři provládní kandidáti, pan Pavel, paní Nerudová a pan Fischer. A já jsem byl nominován za hnutí ANO a my si myslíme, že na hradě by měl být někdo jiný, než podporuje vláda. Já si myslím, že jsem kandidát, který jediný je nezávislý. Jsem kandidát, který vždy bojoval za zájmy České republiky. To taky budu dělat, pokud bych byl zvolen. Budu bojovat za zájmy občanů České republiky. Moje heslo je pomáhat lidem. To jsem dělal vždycky i před vstupem do politiky. I jako ministr financí nebo premiér a budu pomáhat lidem, i když skončím v politice. Takže mám zkušenosti v zahraničí, znám samozřejmě prezidenty, většinu prezidentů, kterým jsem se setkával předtím. A taky moje výhoda je, že znám problematiku všech ministerstev. To znamená, znám problematiku zdravotnictví, sociálních služeb a další věci, takže bych mohl nějakým způsobem i podle článku a paragrafu 64 ústavy s ministry mluvit, požadovat od nich nějaké informace a samozřejmě s panem premiérem se snažit přesvědčit vládu, aby konečně začala pomáhat lidem, aby vyřešili cenu elektřiny, to je velký problém a samozřejmě další věci. Vy osobně slibujete? Prosím? Co si odvolat vy osobně slibujete? Co si slibuju, tak to já nevím, tak já samozřejmě uvidíme, jak to dopadne. Já si myslím, že mám co nabídnout lidem, takže necháme to na voliče, jakým způsobem se rozhodne. Jaký procentuální výsledek budete považovat za úspěch, jaký výsledek očekáváte, co bude úspěch, co nebude úspěch? Tak určitě úspěch bude, když postoupím do druhého kola. A ta procenta? Já nevím, procenta. Pane předsedo, jak by se odvíjela vaše politická další kariéra, pokud by tyto volby pro vás nedopadly? No tak já zůstanu předsedou hnutí, takže určitě nebudu kandidovat do Senátu, jak pravděpodobně většina neúspěšných kandidátů bude. Takže já samozřejmě kandiduju pro to, aby pomáhal lidem, nehledám žádnou funkci. Jakou očekáváte volební účast? Tak těžko říct, ale já myslím, že ta účast asi bude velká. To tak vnímám z mediálního prostoru. Snažíte se nějakým způsobem apelovat na voliče, aby k volbám přišlo, bude to ještě činit? Já jsem dělal ráno apel, 6 hodin ráno jsem veřejně na sítích apel, tak doufáme, že lidi přijdou a myslím, že asi všichni kandidáti budou apelovat na občany, protože to je ve svobodné zemi, ve které žijeme, je to vlastně to největší právo v rámci svobody a demokracie, aby vyjádřili svůj názor ve volbách a potom samozřejmě přispěl k tomu, kdo tam bude sedět. A právě u těchto voleb, kde je přímá volba, ten hlas, když v minulosti někoho volili a potom skončil v opozici, tak tady si myslím, že je to velice důležité. Pane Babiši, volil jste sám sebe? Samozřejmě. Koho jiného bych volil? A my jsme viděli, že vás dnes doprovodila i celá vaše rodina. Ano. Tak myslíte, že vás taky volili? Já myslím, že ano. Frederik byl poprvé u voleb a moje paní, to samozřejmě chodí se mnou opakovaně a Vivian, myslím, že už po druhé. Tak děkuju, naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Kdybyste mohl Romanovi třeba jsem. Třeba se pojďte se budoucí prezident. Já taky děkuju. On taky.
Was kann Europa von einem möglichen Präsidenten Andrej Babis erwarten? Oder was sollte ich erwarten? Was heißt Europa? Wer ist Europa? Meinen Sie das Europäische Rat? Europäische Rat, das ist der wichtigste Platz für Europa. Da sitzen alle Präsidenten und Premierminister. Und diese alle wir kämpfen für Europa. Wir müssen Europa verteidigen. Wir haben hier die illegale Migration, wir haben die Probleme mit Energiepreisen, wir haben viele Probleme und Europa ist sehr abhängig von Rohstoffen, von alle anderen Rohmaterialien. Und das heißt, wir müssen aussprechen über Schengen. Und Sie sind aus Deutschland oder Österreich? Deutschland. Und das ist schade, dass Österreich hat diese Eintritt von Bulgarien und Rumänien blockiert in Schengen. Die haben schon so viele Jahre gewartet und jetzt endlich Kroatien da. Und ich habe immer während der Europäische Rat gesagt, wir müssen in Schengen nehmen alle Länder aus Westbalkan, Serbien, Bulgarien und alle. Und wir müssen Europa gegen die sehr aggressive, illegale Migranten verteidigen, anders, ja, zum Beispiel. Und natürlich dann, wir müssen jetzt diese Energiekrise überholen. Ich habe mehrmals wiederholt, dass diese ETS, diese Emission, das ist praktisch eine Steuer, man muss das ein Plafond machen, das habe ich im September 2021 gesagt, Maximum 30 Euro, weil das ist naiv, gegen ein Erdölkartell zu kämpfen. Aber hier können die Europäische Rat gegen diese ETS kämpfen, was das einen Einfluss an Preis von Energie produziert auf Kohle. Und wir müssen endlich sagen, Green Deal, die Vorstellung von Herrn Timmermans heißt eine Vernichtung von europäischer Industrie, ja? und auch wenn wir wollen weg von Kohle und natürlich auch Gas jetzt, dann müssen wir wirklich wissen, wo sind die neuen Technologien. Und das heißt, dass heute das existiert noch nicht. Und auch diese Entscheidung, die Produktion von Autos, von Treibstoffen stoppen, ist natürlich eine schlechte Entscheidung, weil die Leute wollten eine Wahl haben, in welche Autos sie werden benutzen. Also es gibt viele, viele Sachen in Europa, welche ich als Präsident dann natürlich unterstützen. Also ich war da 4 Jahre als Finanzminister, 4 Jahre als Premierminister. Also ich kenne sehr gute Problematik und natürlich kenne sehr viele Leute in Europa. Ich war jetzt am Dienstag bei Emmanuel Macron. Das heißt, ich bin positiv für Europa, aber wir müssen wieder zu diesen 4 Freiheiten kommen. Ja? Das ist freie Handel, Innenmarkt und andere Sachen. Eine kurze Frage, da war ich als erstes besucht, ja, der tschechische Präsident als erstes Bratislava auf. Wohin wird dann möglicherweise Ihre zweite Reise gehen? Budapest oder Berlin? Ich kenne sehr gut den deutschen Präsidenten, Wolfgang Schäuble, ich kann sagen, ist mein Freund, er hat mir sehr geholfen. Also das heißt, wo ich werde akzeptiert sein, aber Deutschland ist natürlich für uns sehr wichtige Handelspartner und ich kenne viele Leute in Deutschland und was ich möchte auch machen, ist natürlich die ökonomische Diplomatie und tschechische Firmen exportieren 80% in EU-Ländern und ich möchte gerne, was betrifft die erste Reise außer Europa, nach Vietnam fliegen, weil ich kenne da den Präsidenten und den Premierminister. Ich habe viele diese Leute getroffen und die tschechischen Firmen brauchen auch
ein Markt außer Europa und das ist auch das Beste. Herzlichen Dank. Danke. Pane Babi, mějte se dobře. Taky Romanovi. Kde se dajíš na ty vaše zbývající? Sokolovně. Sokolovně. Já Roman. Jo. Jsem Zíčan, tady vole. Zíčan, to je fajn. Taky Romanovi. Máš ten našeho bývalého kořena? Starostu vlády. Michaličku teďkon. Pane vládě Michaličku. Vladimír Kořen. Dělá v televizi to zázraky přírody. Kramárem. Můžu já poprosit o fotku s budoucím prezidentem. Přijďte nový samozřejmě. Tady prosím vás. Ne, pana Romana poprosím. Já to neumím. Tak já to umím. A bude to úplně úžasné. Budoucím prezidentem. Prosím, ať můžu jedno, prosím. Jo, jsem jezdil k vám do Tater jako malej hodně často, pane Babiš. Do Jasný. Já říkám do Jasný a na Chopok jsem jezdil. Dobrý, to už starší děti. Děkuju moc, díky, ať se dáš, já určitě, pane prezidente. Hey, this is Cooper from Prague. I think we're done here. Unless you want to have... I think I'm done here at the Babis spot. Okay, let me check if I can re-enter the same room. So I'll stay alive right now, okay? Thank you.
Thank you.
Máte, jo? Mám.
Thank you.
Naskladanou. Tak já,
Yeah.
Hello.